Dobrý den. Jmenuji se Aleksandr Fesík, jsem homeopat, lékař a dneska začneme velkou sérii přednášek, velký soubor přednášek, který bude věnovan tomu nejlepšímu, co existuje na Zemi, a to právě ženám. Budeme brát dle poptávky žen od těch nejdůležitějších tím trošičku méně důležitým úkolům. Takže zkusíme dneska probrat velké téma bolesti při menstruaci. Léků v homeopatii je poměrně dost. Já tady mám nádhernou novou knížku. Detaily homeopatických léčiv. To je taková jako materia medica s repertoriem. Je to nádherné v němčině a tady je spoustu dobrých povídání o tom, jaký dobrý lék může být. Je to pouhých 3 díly, takové jako nějakých pouhých 5000 stránek, ale dá se v tom víceméně slušně orientovat se. My ale, aby vás nestrašit a nenutit k čtení podobných knížek, rozhodli, že pro vás zvolíme to nejčastější. Znovu, když probíráme nějaký směr léčby, volíme vždy od těch nejčastějších a nejvýraznějších k těm méně častým. Protože samozřejmě každý vám řekne ano, máme 7500 homeopaticky připravovaných léků. Ano, máme 2500 vyzkoušených homeopatiků, které mají srozumitelnou patogenézu. Ano, máme 1500 léků, které mohou pomáhat na ten nebo oný problém. Ale když my vezmeme APIS, to je král nebo královna nejčastějších bolestí při měsíčkách. To je obrovský ženský lék. Obrovský lék estrogenové nerovnováhy. Obrovský lék neplodnosti, bolesti při měsíčkách, migrény, problémy s menstruačním a mezimenstruačním krvácením, změn nálad, předmenstruačního syndromu. A když zkusíme podívat se kolem sebe, já tomu říkám Fesíkův yard, to znamená, že to, co je na dosah ruky, zjistíte, že kolem vás bude minimálně 5 nebo 50 osob, kterým konstitučně, archetypálně bude pomáhat APIS. APIS je častý lék. A právě touto výhodou je, že on je srozumitelný. Osoby APISu jsou obvykle horkokrevní. To znamená, že horko dělají jim zle. Oni jsou energické, oni jsou aktivní, jsou neskutečně racionální, jsou neskutečně pracovité. Dost často, když něco probíhá, oni vždy jdou do té podstaty problému. Ale mývají sklon k bolestivým měsíčkám. Špatně jim dělá teplo. Špatně jim dělá povídání s někým. Oni bývají před měsíčkami velice podrážděné. Strašně jich štve a rozčiluje kterýkoliv chaos a nepořádek. Dost často poznáte osobu konstitučního APISu, on přijde do nějaké místnosti,
Otevří jako okna a začne uklízet, mít nádoby, vysávat, čistit, dávat do pořádku věci. Bolesti menstruační u osob APISu jsou bodavé, velice intenzivní. Mají dost často pocit otoku vaječníku. Dost často obrovské podráždění přitom. Zhoršení dotekem, zhoršení teplým obkladem, zhoršení teplem. Osobě velice pomáhá na bolestivý vaječník, pomáhá studený obklad. Pomáhá studený vzduch. Dost často takové osoby větrají až výrazně v zimě, vypínají topení a v létě pouští klimatizace. Jeden z dobrých symptomů APISu, dá se ho brát jako klíčový, osoby APISu nemývají žízeň. Osoby APISu jsou velice šetrné. Já vždy říkám, že nejlepší manželka je žena APISu. Je hezká, je pracovitá, je čistotná, je sexy, nemá hlad a nemá žízeň. Nějaké staré unavené chlapy k tomu dodávají jako prioritu, že nechce sex. Je to takové jako pro někoho priorita, pro někoho možná ne. Ale oni spíš pro práci, spíš pro rodinu. Osoby APISu bývají žárlivé. A když jsou žárlivé, nechtěl bych být tím střetem jejich pozornosti. Jsou neskutečně pracovité a strašně nesnaží lajdačení, nepráce, nějaké uhýbání a tak dále. Proto chlapi, když volí manželku, často zvolí osobu APISu za manželku. Najednou zjišťují, že oni mysleli, že budou povalovat se na gauči s pívečkem a s cigarem. A teď zjišťují, že manželka chce po nich práce. A dost často, já tomu říkám, bývá to jako u včel, přichází podzim a včely trubce vyházují ven. Proto rozvodovost ze strany žen konstitučního typu APISu jsou docela velká. APIS pomáhá ve velkém množství problémů našim ženám. Často to jsou migrény, nějaké alergické projevy, kopřivka, otoky, dušnost, kašle. APIS je velkým lékem ledvinových potíží s otokem. APIS je velký lék neplodnosti. Myslím, že v naší klasifikaci APIS patří k 5 hlavních léků v léčbě neplodnosti. APIS je obrovským lékem, aby jsme, nebo nějaká pacientka APISu donosila dítě v pořádku a porodila včas. Dobrý porod, výborný porod. Včas porod, bez problémů porod. Dost často APIS je hlavní lék na to, aby stabilizovat kojení u osob APISu, to znamená, že když nějaká prvorodička nemá mléko, dostane APIS a začíná kojit. Takže myslím, že to je vkrátce všechno, co potřebujeme vědět o osobě APISu. Další lék, velice výrazný lék, do jisté míry úplný opak APISu, je to magnézia fosforika. Ženy konstitučního typu magnézia fosforika jsou zimou živé. Jsou přecitlivělé na chlad, průvan, ochlazení, proto dost často jsou teple oblečené. Osoby magnézia fosforika mývají prudké, křečovité, svíravé bolesti během menstruace, které výrazně lepší se teplým obkladem.
A když osoba tlačí na tu bolestivou část, dost často osoby magnézie a fosforika ohýbají se a tlačí na místo, které bolí. Dost často jsou to spíš hubené, podrážděné osoby, které mají v minulosti křeče svalů, které mývají v minulosti migrénu za studeného počasí. Jsou ženy magnézie a fosforika, které pomáhá vlhké teplo, vlhké horko. Oni rádi chodí do sauny a když během měsíce jsou vyžívané v sauně, schopní lépe snášet měsíčky. A třetí lék, který si dovolím vám nabídnout, bude cimicifuga. Ženy konstitučního typu cimicifugy, stejné jak ženy apisu a magnézie fosforiky, jsou velice atraktivní pro partnera. Dost často pozoroval jsem, přijde nějaká dáma do nějaké společnosti apis, magnézie, fosforika nebo cimicifuga a teď 10 chlapů najednou otočí se a sledují ji s takovým přirozeným jako zájmem. Cimicifuga je to na jednu stranu velice jednoduchý a srozumitelný lék. Vznik a zhoršení problému ochlazením, když přichází sichravé, vlhké počasí. Když začíná foukat severozápadní vítr, když vidíme kolem nás studený déšť. Dost často mytí rukou, mytí nohou v studené vodě. Velké množství křeče, včetně výrazné křečovité bolesti při menstruaci. Další bod, který u osob cimicifugy je velice výrazný, to jsou zhoršení bolesti hlavy, které zbíhají se nebo skladají se spolu u období ochlazení, menstruací a hladu. To znamená, že osoba cimicifugy výrazně horší se hladem. Je tam takový zajímavý symptom, ale když včas dostane se na jízdce, stav zlepší se. Takže malé sousto vždy zlepšuje stav. Takže 3 stavy. Zhoršení vlhkým chladem i chladem celkově. V období nějakého cyklického stavu, může to být ovulace nebo menstruace. A třetí, samozřejmě hlad. Cimicifuga je velice oblíbený ženami homeopatický lék, který používá se před menstruací, pomáhá na odstranění, zmírnění problému menstruačního. Je velký lék reumatických potíží. Drobné klouby, drobné svaly, dlaně, šlápky nohou, nevralgii. Dost často osoby konstitučního typu cimicifugy trpí neúnosnými bolestmi hlavy, obvykle v období ovulace a před a během menstruace. Dost často bolesti pateří, spíš v oblasti krční a taky zhoršení hladem a před měsíčkami. Migrény, bolesti očí, nespavost, podrážděnost. Všechno horší se chladem, lepší se teplem, jídlem, dobrým povídáním. Takže milé dámy a pánové, které starají se o své dámy, buďte zdraví, ať všechny ženy budou šťastní a zdraví.
Ještě jednou nashledanou, váš homeopat Alexander Fesík.